Čau, vítám vás videa a dneska je tu vyhlášení soutěže náboru. A je tady se mnou Game Master. Čau. A Fosil. Nazdar. A my vám chceme říct výherce. Po konzultování s celým týmem jsme se rozhodli pro tyto dva niky, které bereme k sobě. Takže Game Master řekni prvního. Vyhrává Niko 40. Niko 40. A druhý, řekni Fosile. Filapila. No, tak to jsou tyto dva výherci. Já jim ještě napíšu do zpráv a myslím, že tohle krátký video o náboru může ukončit a my se s váma loučíme a těšte se i na Nika a Filu. Takže zatím čau. Čau.